Jak bych vás měla představit někomu, kdo vás vůbec nezná, protože už jste u nás jste známá osobnost, ale kdybychom byli třeba v zahraničí, tak co byste o sobě primárně řekl? Kdo jste? Nebo na Slovensku třeba. No, já bych o sobě řekl, že jsem asi taková ta klasická etiketa je producent, songwriter, člověk, co má rád výzvy a dělá věci jinak. A patří mezi to třeba i například nějaká doprovodná hudba, protože teď tvoříte doprovodnou hudbu k seriálu Sex O'Clock. A co tam vlastně děláte jinak, nebo co tam je tady jiného odlišného, jak k tomu přistupujete? Hudba, která je fresh prostě u seriálu a filmů v Čechách, která prostě jako zní nějak zajímavě nebo trošku jako progresivně a zároveň nejde vyloženě proti tomu ději, takže... Budete tvořit i klip pro Ordinaci v růžové zahradě, což je úplně něco diametrálně odlišného. Jasně. My vlastně točíme nový single pro Kapitána Dema, který se jmenuje Mingera, znamená mingít. Je to o jídle samozřejmě. A protože nás napadlo, že by bylo fajn, kdyby na konci toho songu byl prostě rozbor nebo jako vyšetření doktora Petra Rychlýho, že doktora a Čestmíra z Ordinace, takže nám to tam hezky tak jako zapadlo. Co pro vás jako muzikanta, který se věnuje populární hudbě, ale i alternativnímu odboji, tam máte nějaké indie, potom zároveň je tam třeba elektronika s lidovými písněma, nebo úplně nějaké multimediální projekty, které jsou starší. Co to pro vás znamená vlastně do takovéhle komerční spolupráce? Pouštíte tam vlastně i tady tu svoji alternativní část, nebo to necháváte čistě na té populární stránce a snažíte se přizpůsobit tomu prostředí? Ten čas, kdy jsem dělal, dejme tomu, undergroundovou nebo alternativní hudbu, alternativní znamená hledání nových cest v podstatě, takže jako nějaký vývoj nebo něco, a to moc v té populární hudbě dřív jako nebylo, teď už to tam je, si myslím, a hlavně v taneční hudbě, která je komerční, takže teď já si užívám to, že je konečně doba, kdy ta komerční hudba může být i trochu alternativní, to znamená, může být trochu progresivnější, dejme tomu, když to tak řeknu, a to pro mě jde ruku v ruce, takže já miluji komerční projekty, když jsou chytrý a když jsou zároveň jako pro lidi, což je podle mýho ten ideál. Já jsem právě trošku narážela na Kapitána Dema, který je jako vlastně, dalo by se říct, asi váš komerční projekt, jestli se nemýlím. Vy jste v jednom rozhovoru řekl, že spojuje pro vás nějaké dva typy světů, ve kterém vy prostě dokážete fungovat zvlášť. Mě by zajímalo, jaký teda typ těch dvou světů pro vás Kapitán Demo je? Možná ta dualita toho projektu je ta, že to jsem vlastně já a ta postava. To znamená, že tam jsme v tom jakoby dva, protože ta postava je opravdu jiná, má jiný charakter než já. Ale tam mě opravdu jako baví to, že to šlo, ten projekt šel vyloženě jako ze zdola nahoru, z toho undergroundu jako do té komerce, ale pro mě ten humor a ta jako progresivita se nezměnila. Naopak si myslím, že je hrozně fajn a zajímavý dělat věci, které mají víc poloh, třeba v komerční sféře s velmi jako komerčníma umělcema, nejme tomu, a to mi přijde ještě možná zajímavější alternativa, než alternativa jako taková. Komerční projekty jsou také spojené s nějakou finanční jistotou. Dokážete si představit, že byste se právě zase vrhnul zpátky do té alternativy bez toho, že byste tam ten finanční odbyt měl? Určitě bych nechtěl se vrhat zpátky do alternativy jako takový, to znamená do undergroundu, kde pro pár lidí to mě vůbec už jako neláká. Protože si myslím, že ta celistvost jako taková obsahuje právě i ten komerční úspěch, ale i tu kvalitu.
A ta otázka byla, jestli bych, já si myslím, že všechno by mělo být v rovnováze, to znamená, že by mi demo určitě chyběl a ten humor by mi určitě jako chyběl a ta svoboda toho říkat si a dělat si, co chci.